Baby Nurse! Podívej, co máme! Nový domeček pro panenky! Můžeme si hrát! A už je tu Klárka s kufříkem 3 v 1! Budeme vařit, krmit a šup do postýlky! Baby Nurse! Kufřík 3 v 1 a domeček pro panenky! A také další vybavení z kolekce Baby Nurse! Jen od Smoby!